Nic, no tak já jedu na nástřel. Znamená co? Jo, no tady normálně přistoupím na ty kopce na začátku a až bude něco krosovat, tak to zajebu. Z těchto kopců vidíš semka, jako jo? Ano. A taky k hradu teda, kdybys pak chtěl. No, já jsem jako neviděl, jako jsem si, že k hradu jako kros nebo... No. Ne, na osmičku normálně. Nebo nějakou dobrou na Arlenbergu jsem viděl, tak? No. Aha, tak to ty vole, to jsem nachystanej, ale on to docela jako nekompromisně otočil. Předpokládám, že nic dalšího nejede. Divíš se mu, když hraje BZ. M60, ty už tady má tu pozičku svoji, oblíbenou. Bohužel jsem ho netrefil. Tak tam mě mrzí, ale to byl hit na bůček, ten by tam zasyčel, to by bylo krásný. Aha, já jdu hrát tady město, koukám. Mě mrzí. No, už tady traduju s Kranwagnem, no víš. Blbý je, že mě traduje to STBčko z hradu, no, je tady už. Jsem nabitá, domířená. On je smutná. No. Jo, já jsem neprobil krana, aha, to je nepříjemná novinka pro mě. Dobrý, jednu ráno ještě dáš vyšvít zelenou. Mm-mm. Jo, tak. Lhal jsem. Porolováno. Jaký sociální křoví tady. No, tady, znáš to, ne, tady, že projedeš do toho baráku. No, tam hraju, ano, tam hraju pravidelně. Ale viděl jsem i lidi, co hráli třeba tady někde. Ne, to se špatně, ne. Ta sranda pozice je jinde, kolego. No počkej, ale odsud ty tanky máš mnohem blíž a spotuješ, že líp, ne? No jako jo, ale je to jedno, spotuješ, že úplně v pohodě z té pravé části. Akorát mi přijde, že někdy prostě ty tanky spotuješ moc pozdě, no. Zatím dobrá líska, nic, no. To ty čunice nebudou chtít je? No teď za kamenem zrovna krasavce. Jo. To je druhý prase. To je bokem, ne? No, s tím předkem už, no. To je to vlastně jedno. Ano. Napínavá bitva. Je trojka tam jak Pepiga. No, ale jede tak, že ji nevidím. To se mi nelíbí. Přitom jsem ji spotnul teda. Prej jsem ji neprobil. Moc. Víte, to je stovka. Kámo, kdybych trefil tohle, tak jsem fucking šampion. Ne. Ale ne. To je stebečko. Špinka, ale chtěl se utopit. Chudák, mu to nevyšlo. Můžu zkusit spadnout pravou, ale mám takovou zkušenost, že tam už moc lidí nejezdí. Nejezdí, no. Zase na druhou stranu, co jiného tady dělat. Aha, ujíždím našemu kranovi. To nebude ostrá pastelka. Aha, já jsem spotnul grilla na midu. Praška, já svítím, já tě nemůžu jako pustit víc. Pávo jede krosovat a bude krosovat ještě dlouho. Jo. No, nevím, jak bude dlouho krosovat, kolego. Nevím, jo, já jsem objevil, tady je strom. Jo. Tady je strom, já jsem se zhodil hečkem a spotuju i ten kros tam tady. Ten normálně nejde spotnout. Jsem taková finta, na kterou jsem přišel, že jsem dělal nějaký mise. Teďka spotuju celý ten kros. OPS to. Ale musíš to trfit ten kořen. Když ten trfíš kořen, tak jasný. Je to na... Bouchání do kořenu nebylo slyšet. Jo, oni stojí na midu a prostě mě tady jako sperma spotí. Jo, ale to je vepečko. Dobrý. Tak jo. Já jsem neprobil 140, ty vole, to je... Ach jo.